A vlastně jsme i všichni zjistili, že to není až taková prdel. Tak vlastně je teďka v řešení nějaký silový kód pouze pro naše heráky. Ty byla 18, jo. 18. Tisíc. Herák je to dost jako namotivoval. Já teďka možná řeknu úplnou kravinu, ale i kdyby ten člověk si to zaplatil, všechno si postahoval a měl jít do prdele, tak se mu to kurva vyplatí. To, co si myslím, že ty lidi tam jako nejvíc svojí svědku jako ocení a proč tam vlastně furt jako jsou, protože mají nějakou komunitu. Pozor, když už jsme u těch hůb, jo. Tak huby jsou fakt hustý. Máš nějakou spolupráci s hubama? Měl jsem. Tak si myslím, že jako ta banda na tom meetupu by mohla být velmi, velmi zajímavá. A hlavně potom ty lidi mají toho obsahu vlastně třikrát tolik. Ty vole, nastar. A chcete nejen vyhrát blesk, nejen se účastnit meetupu zavřenýho a ještě k tomu si zahrát v reklamě, tak odebírejte Hero Hero. To byl díl úplně na huby, ty vole.